věci speciální. Na protější straně je ze sbírek starší. Nie wiem jak będzie, bo ten driver to jest ruski. Aha. To jest Sowiet, nie? No i teraz jeden Polak i trzech, cztery Czechów i ruski wodziciel. Ja mi mam wątpię. Ja nie wiem, co to jest. Na burzu, nebo nieco, takového tady z tym. No, strasznie fajnie, bo tady takie. No, są różne druhy. Vím, že tam nějak děláte šejdleráky, divočíte tam všichni. Ne divočíme, máme tu novou zprávu, která ji sbíráme. Ne, já to tak jenom co je spolu, jak to bude preparovat.
jsou kuklí, jsou pěkný, taky normální. To jsou tohle ty kuřánky. Thank you.